Pojď, ujdi. Ty se díváš na tenhle ujetej prostředek reprodukce vzorce tradiční maskulinity? Co to meleš? Co děláš? Ty jsi, co to... Smrdá! Teď ještě, aby přišla s tím, že má nějaký jiný pohlaví. Dneska můžeš být klidně kýbl, když se rozhodneš. Holčičko, zvykni se na to, že polovinu života budeš muset dělat něco, co nechceš. Počkej, aspoň než jsi tu kapitolu. Kde je šňura na prádlo? U mě v pokoji, abych se měla konečně na čem oběsit. Hej, Voráčková, jestli to potom Čoklovi neseberete, tak vám to narvu do schránky. Ještě ty s tím začínej.